bych řekl tak jenom krátce v kostce, jako proč jsem vůbec nastal venec České republiky, ten byl obraz s tím taky mám co dělat. Za doby pražského jara jsem totiž byl na vojně, ale řekněme, začněme studiem na Akademii výtvarných umění v Praze. Tam jsem studoval v době, kdy také Milan Knížák, který je dneska ředitel Národní galerie, studoval se mnou v tom samém ročníku. Tak to byla doba asi roku 1963. Byl jsem na akademii pár let, ale v 8. semestru jsem byl vyloučen. A to z důvodů kvalitativních, a byly tam ještě jiný důvody, který v podstatě jsem se nikdy nedozvěděl. A odešel jsem, musel jsem teda na vojnu, jako každý tehdejší student, který byl vyloučen. A v pražské jaro a celý ten důvod mě překvapil vlastně na vojně, kdy jsem zažil taky celou okupaci Československa. Psal se tehdy rok 1968, 21. srpen. A po dosloužení vojenské služby jsem v podstatě byl zase na volné noze, ale vojenská, která byla obsazená cizími vojsky a v té době ještě byla velká možnost pohybu, že se hodně cestovalo a stát se zajímal o to, aby nepohodlné lidi, aby se jich zkrátka zbavil. Ti, kteří chtěli zůstat venku, mohli zůstat. A pak asi tak na konci 69. roku byly uzavřeny hranice a pak byl prostě konec 20. No, ale v té době jsem byl právě v Itálii a cestoval jsem s mojima rodičema po kulturních památkách v Itálii. A jak jsem se dozvěděl, že prostě hranice budou zavřený, tak jsem se rozhodl nevrátit se do republiky. To bylo velký rozhodnutí, což jsem zjistil až později, samozřejmě. No nicméně, to byl ten malinký úvod k tomu, jak jsem se vůbec dostal jako ven. Musel jsem se naučit samozřejmě řeči. V Německu jsem dostal azyl a žil jsem zkrátka život emigrantský. Chtěl jsem pokračovat ve stylu výtvarného umění, tak jsem byl přijat v Düsseldorfu na Akademii výtvarného umění, tehda to byla ta nejproslulejší akademie v Německu, kde vyučoval velice známý pedagog a umělec Josef Beuys. Byl jsem jeden z jeho mnoha žáků, měl jich nespočetné množství. Byla to taková doba velice demokratická, kdy všichni studenti byli nalevo politicky. A já jsem samozřejmě v tomto klimatu jsem se cítil velice cizí, protože jsem prostě nechápal, jak někdo může stát nalevo v té době, kdy hned v sousedním státu prostě nešly vojska a změnili tak úplně politický systém do dalších 20 let. Byla to taková podobná situace vlastně jako na Balkánu před pár lety, anebo ještě jiné převraty ve světě. No, nicméně, začal jsem studovat a věnoval jsem se malířství podle mého gusta. A tento obraz, co tady vidíte, se nazývá Mladý voják, je tak trochu autobiografický. Je to voják, který proskočil zdí. Je to z roku 1975, to znamená asi tak 5 let, až 6 let po celé té události, která tak změnila můj život. A byl jsem vlastně jeden z úplně z mála lidí, kteří vůbec malovali na té akademii, protože v té době se prosazovala velice svoboda ve smyslu ideí, že umělci
se zabývali hlavně vlastně ideama. A taky byly tyto ideje propagované jejich profesorama, kteří v podstatě byli málo řemeslně zaujatí, byli spíš, rozvíjeli spíš ideje. Vznikalo tehdy takzvané konceptuální umění. No, již v té době jsem zjistil, že malba vůbec není médium, o který by se tehdejší výtvarně zainteresovaná veřejnost zajímala. Nicméně ze studia starých mistrů a vůbec mých původních zájmů jako student a jako i student akademie jsem viděl vrchol malířství v podstatě v minulosti. Proto mě bylo abstraktní umění velice cizí, které už tehdy existovalo mnoho let. To abstraktní umění v podstatě vzniklo v roce 1910 s příchodem různých avantgard, s kubismem a také naším Kubkou. Takže celý svět maloval už tehdy skoro 50 let abstraktně, to si musíme uvědomit. A já jsem začal vyvíjet takovou urputnou prostě pozici, že jsem v podstatě chtěl malovat, jak se malovalo dřív, což jak jsem řekl, nebylo zrovna in. No, tak ještě dál k dalšímu obrazu. Udělal jsem cyklus asi 5 válečných obrazů. A protože v té době byla i kulturně, politicky taková doba velice agresivní, začal vznikat punk v anglické hudbě, ku příkladu, která se ihned po celé Evropě rozšířila. A já jsem začal vyvíjet takové punkové malby, které byly ale ve své podstatě hodně neoklasicistické a vlastně měly taky co dělat se socialistickým realismem. No tak tohle je příklad Melancholická stráž, to je konfrontace s německýma dějinama, kdy jsem v podstatě udělal obraz takového německého ducha. Spjatost se zbraní. No vidíte, tam jsou řetězy napnutý na tom olejovém plátně, které je asi 190 nebo 200 cm široký a 150 vysoký, což by mohlo odpovídat tomuto formátu, tomuto promítanému formátu. Tady ještě jeden, ten byl ještě trošku větší, to se nazývá vyznání lásky, nebo neopětovaná láska. No byly to obrazy velice provokativní, protože moji levičácky orientovaní spolužáci byli rozhořčení, protože viděli v mým úmyslu jakousi vůbec averzi k jejich myšlení. Dále. Malé formáty vypadaly asi takto. Ten by byl taky asi, no je trošku víc než 1:1. Nazývá se to zátiší s telefonem. A jak víme, s telefonem nikdy není žádný zátiší nebo ticho, protože telefon neustále zvoní. A tady máme papouška, který dokonce, když telefon nezvoní, zvoní jako za něj. To ring, ring, to znamená něco podobného jako srdce. Dále. Tadyhle malba se nazývá Nový typ. Je to obraz německého ovčáka, drženého přísně na řetězu, ale který je výborně společensky odděn a je připraven kdykoliv zasáhnout. V mojí malbě jsem šel skoro do naturalismu, protože jsem
nechtěl prostě tuhle volnost užívat, která byla velice tolerantní. A chtěl jsem naopak udělat takovou vyostřenou nekompromisní malbu, která by šla až dozadu v dějinách, kdy staří mistři malovali velice přesně a akurátně. To znamená, moje pozice byla velice neavantgardistická, čili nemoderní. No, velice brzo mě dali historici umění štempl, že jsem prostě kýčový umělec. Tak. Období, které bylo obohacováno novými a novými formami rockové hudby, se jmenovalo toto zátiší, které se nazývalo zátiší s kytarou a hamburgerem. A jako fantom se tam vznáší napravo Long Play Record, což je tehdejší, což byla tehdejší, dneska už mám 42. Ale jak vidíte, ten obrav už je starý, protože je tam úplně normální elektrický Gibson a předtím ten hamburger a všechno je to v takovým futuristicko-realistickým stylu namalovaný. Skoro fotorealistický. Teď přicházíme k vyostřené pozici v této době, kterou jsem zaujal, protože začal jsem dělat umění politické. Ne, že by to byla tehda móda, ale já jsem chtěl prosadit moji identitu a začal jsem v tom 78. roce hodně fotografovat, dělat objekty, fotografovat moje vlastní zátiší, jako je tady to. A zabýval jsem se na každý pád konzumní společností a společností socialistickou, z které jsem teda pocházel. Tato fotografie se nazývá A zítra celý svět. No byl to, je to takový statement, kdy dva produkty se setkají na mapě světa, což je hamburger od McDonalda a Coca-Cola. A jestli si můžete všimnout, je na ní písmo, na té plechovce, které je udělanou mou vlastní rukou. Já jsem v podstatě tehdy vynalezl takovou Coca-Colu, která byla opravdu socialistická a sovětská. To znamená ze seprem a kladivem, jak se přísluší proletářskému pití a proletářskému jídlu. Tak jsem to tam napsal ručně a potom tento objekt je sloužil jako objekt mojich fotografií. A rozvíjel jsem tuto ideu dále na dalších objektech, které budeme hned vidět. No, tak jak vidíte, tohle je dneska už trošku jako každému známý a nepřekvapuje. V tehdejší době studené války, kdy ještě v Kremlu seděl Leonid Brežněv, byla to idea naprosto zcestná, protože nikdo by nepočítal s tím, že by byli v Sovětském svazu nebo někde na východě, prostě Coca-Cola a McDonald's. Čili to byla taková surrealistická provokace. Můžeme jít dál? Tady je pohledového tehdejšího ateliéru, kde jsem vyráběl tyto štíty, které byly demonstrační objekty, na kterých se setkal konzum a ideologie. Jak vidíte, máme tam známé atributy západního světa, respektive amerického kapitalismu, jako jsou Coca-Cola nebo Supermani, Pepsi-Cola a Mickey Mouse je tam. Tyhle štíty jsou vyrobeny z kartonu anebo z plechu, vyřezány a potom pečlivě vymalovány jako reklamní štíty. Z druhé strany jsou také pomalovány a mají většinou jako pozadí vojenský kamuflážový muster. To znamená, jak bývá na stanech vojenských útvarů. Aby byly k nerozeznání. No ale ta titulní strana, jak vidíte, je úplně jasná. Tam není pochyby,
o čem to jako je. Já jsem se v té době taky strojil velice, velice radikálně. Chodil jsem oblečen jako Vladimír Majakovský, což byla placatá čepice a ponošené starší šaty, které svědčily o mém proletářském původu. To byla moje taková forma socialistického nebo komunistického punku. Musím podotknout, že v té době se velice rychle rozšířil punk, ale byla to nejdřív móda, ale zároveň byl to takový výraz svobody, při níž mládež dávala najevo jednu věc. Přiznávala se k ošklivosti jako k fenoménu kulturnímu. A no future, to bylo tehdy heslo, který prostě se objevovalo všude. No, nemusím podotýkat, že Sicherheitskama byly propítnutý tváře a nosili se řetězy na oblekách, které byly roztřepené. A hudba byla v té době už zrozena v podstatě punk. Byla to hudba velmi syrová a surová. No, ale byla to v podstatě všechno legrace. Tady to je demonstrace, kterou jsem udělal s pár uměleckými přáteli ve městě Wuppertalu, což je takový úplně normální, nenápadný německý pokojný konzumní městečko uprostřed Westfálska, kde jsme se vmísili s těmito štíty do nákupní zóny, musím říct v sobotu, kdy opravdu tam bylo napuštěno. No a obyvatelstvo nevědělo, jestli jsme najmutí od firem, aby jsme jim dělali reklamu, anebo jestli jsme nová nějaká odnož komunistické strany. V podstatě to vypadalo jako by nějaká prvomajová demonstrace najednou vešla do západní nákupní zóny. Jak vidíte, ty štíky, které tam jsou různý. Tady je třeba televizní obrazovka, řetězem spjatá s míčem, protože míč a televize to bylo vždycky, to byly velice důležitý partneři. Pak jsou tady samozřejmě různý kvetoucí srpé a kladiva a štíty jako McDonald's třípatrovej, tentokrát. A nebo ruka držící štětec v pěsti. A nebo odpadek ve psycholi, ale napsaný rusky samozřejmě. Tato demonstrace skončila tím, že jsme byli zatčeni. Když jsme vešli do prodejny McDonalda. No, když nás potom odvezli na policii, tak se pak zjistilo, že jsme pouze jenom úplně neškodní umělci, tak nás zase pustili, protože tam v podstatě opravdu o nic nešlo. A nejrozhořčenější byli jedlíci u McDonalda. Ty byli opravdu velice rozlobení a v podstatě oni to byli, kteří požádali manažera, aby zavolal policii. Tady máte takovou malou instalaci těch štítů, který jsem často dělal, které jsou znázorněny mocenské bloky spojené s řetězama na katastrofálním pozadí rozbitých skleněných cedulí. No a mezi tím prostě demonstračně jsou vyvěšeny tyto štíty. To byl takový způsob, jak jsem tehdy dělal instalaci. Tyto performance, které jsem dělal v Německu, mě nestačily. Rozjel jsem se tajně do Moskvy a bylo to v době, kdy začaly vrcholit přípravy olympijských her v Moskvě, které měly být do roku 1980.
chtěl jsem prostě zajet do té země, která v podstatě zavinila můj celý zvrat v životě. A vydal jsem se tam něco jako takový špion. Ještě s jednou kamarádkou, takže mě dál, prosím vás. Teď musím říct něco o těch olympijských hrách. Olympijské hry byly vždy využívány buď to z ekonomických důvodů, jako je to v dnešní době, anebo z politických důvodů. A Sovětský svaz tehdy se snažil udělat olympijské hry na své půdě, aby tím demonstrovali, jak jsou velice jako otevřený. Ale tato idea opravdu zkrachovala, protože v té době bylo veliké napětí mezi Amerikou a Sovětským svazem a tehdy Amerika odřekla se těchto her zúčastnit kvůli vojenským konfliktům, které tehdy probíhaly. A já jsem to znázornil tady na tomto objektu. V podstatě to bylo velice, byla to napínavá situace, ale jak dopadla, bylo vidět, že chladná válka ještě dlouho potrvá. Můžeme jít dál? Museli jsme v podstatě čekat ještě celých 9 let, než padla železná opona. Takže jsem byl na ruském národním náměstí. Jak vidíte, tam vzadu tam je fronta, kdo byl v Moskvě, tak to zná. Tam je fronta u mauzolea na Lenina. Tam se na něj chodili turisti polský dívat z celého Sovětského svazu. A já jsem se oblíknul do sportovního oděvu značky Adidas. Povozoval jsem tam před těma davama. A byla to situace velice zvláštní, protože nikdo se na mě nechtěl dívat. Bylo tam jakési napětí, protože v té době na každém rohu na Rudém náměstí stál nějaký milicionář. A potom mě taky opravdu odehnali. Ale nějak cítili, že jsem západní turista, takový nějaký svoklej trošku, tak mě nechali na pokoji, ale kdyby mě tehdy zabásli a vyšetřili, tak možná, že by mě poslali šupem do Československa. To nicméně, jdeme dál. Tohle byl můj denní oděv v Moskvě. Předlíkl jsem se, jako bych byl takový funkcionář někde z provincie, ale takový opravdu přesvědčený. A chodil jsem zásadně se složenou pravdou pod rukou v ruce. Byl jsem ověšen různými leninskými řády, které jsem si sehnal. A opravdu v té době už vůbec nikdo odznaky žádný nenosil. Jenom nějaký veteráni z druhé světové války, kterému už bylo 80 let. Tak já jsem vypadal jako takový opravdu ostrej, mírně nebezpečný svoklej funkcionář někde z Ukrajiny. No tak, řada fotografií vznikla na tomto podkladě a strávil jsem tam asi celý měsíc v Moskvě. A zabýval jsem se hlavně fotografováním, protože mě to velice zajímalo, ta estetika socialistického realismu, kterou jsem později samozřejmě často využíval v mojem malování, protože jsem viděl, že ten socialistický realismus byla velice formálně velice ostrá umělecká forma, která je jako na západní půdě. Můžeme dál? Jako umělec jsem dělal studie v moskevských parcích. A zde jsem pochodoval s pionýry. Tady máte jednu akci, kterou jsem dělal v Düsseldorfu. Jak vidíte, mám dokonce kravatu, kterou jsem si potiskl a s bukou napsaný McDonald's. Takže to byla doba performancí a zároveň jsem dělal v té době hodně objektů a maloval jsem. Bylo to takové dílo
které se dotýkalo všech možných technik. Měl jsem samozřejmě taky kamarády. Toto je jeden velice známý umělec z Paříže, který se jmenoval Titus. A s ním jsme se zkamarádili a v podstatě jsme byli takový duo. A vystupovali jsme na veřejnosti jenom v tomto outfitu. Dále. Tady slavím sovětské Vánoce. To je napsáno s Novým Godom. Vidíte na tom stromečku vánočním, který je dvojdimenzionální. Je taky koule, což je Vladimír Iljič nevím. No a tady ten televizor, který je vyrobený z kartonu. Ty objekty byly velice naivní a velice taky primitivní, které jsem v té době vyráběl. Ku příkladu v tomto televizoru, který byl z kartonu teda, byla ta obrazovka z filcu a na ní byl teda ten znak, srpák kladiva. A uvnitř byl hrách, který vydával prostě zvuk, když se s ním třásl. A byly značky Sony samozřejmě. Dále. Když vyšly Mikulášové o Vánocích na ulici, tak jsem se převlíkl dokonce za komunistického Mikuláše a chodil jsem s tím do obchodních domů a rozdával jsem dárky. Moje dárky jsem měl v pytli na zádech a byly to brambory a jablka, ale každý z těchto objektů měl na sobě malinký srp a kladivo. Ale zde jsem v oděvu manažera, který telefonuje i z parku. V podstatě dneska už máme všude mobilní telefony. Vidíte, že dneska se tento můj sen splnil, že každý může odevšud i z lesa telefonovat do celého světa. Dále. Byl to celý film, jehož výsledkem jsou sekvence, vždycky performance s telefonem, mezi lidmi v přírodě. Ale barokním zámku. Dále. Tady máme fotografii, která asi je jedna ku jedný. A teď vám něco musím říct o koláži. V podstatě princip koláže není neznámá věc, protože surrealisti vynalezli tuto techniku, aby svobodně mohli pracovat s obsahama a dávat věci dohromady, které dohromady nepatří. Tady ta přemalovávaná fotografie je v podstatě malba na černobílé fotografii. Zbytek byl zarámovaný do zlatého rámu. A je tam znak Sovětské republiky s těma kachnama, které se právě vyhrnuly z nějakého prvotřídního kolchozu. Dále. Vy tady máte ještě další příklady na koláž, což je výborná technika, když se člověk chce uvolnit a trošku si prostě zasní. Tato se jmenuje šťastná konstrukce. Jsou to v podstatě mříže na výrobu železobetonu a prochází jim perspektivně tyto margarity. Tady máte ještě jeden příklad takové typické koláže. Hlava. A klid.
to je jenom ty koláže, ještě dál. Tady mladý muž s krokodilí taškou v džungli. Dále. Ještě jedna koláž. Dále. Teď přistupujeme k momentu, kdy byla zrazena skupina Normál. Potkal jsem moje kolegy Jana Knapa, s kterým jsem částečně studoval, což je můj malířský kolega, který teď je tady na Moravě zase, a Petr Angman, který je tam nalevo. Ocítáme se v 80. letech, kdy se situace na umělecké scéně úplně změnila a začalo se malovat. Umělci měli zkrátka už dost všeho konceptuálního umění a začalo se širokýma štětcema malovat velice spontánně a expresivně v Německu, ale i v Americe a ve Francii. Přišla velká taková obroda malířství a my jsme se potkali ne bezdůvodně, protože jsme se zaprvé už znali pár let a dohodli jsme se na tom, že vytvoříme skupinu, která bude vytvářet umění anebo obrazy, které budou mít na každý pád takový progresivní, velice čerstvý charakter. Tahle fotka je jenom taková demonstrační fotografie, kde držíme každý v ruce malinkou malý atribut. Jsou to tři umělci při sbírání hub v lese. No o skupině Normál vám musím ještě něco víc říct, protože my jsme byli velice zajímavá skupina v porovnání s druhýma. Malovali jsme obrazy taky dohromady, což je velice zdravá disciplína. Ten člověk je odveden od vlastních ideí a když neví, jak dál, tak druhý ho může doplnit. Což není zrovna zvykem v uměleckém světě, že by lidi dělali dohromady umělecká díla. Ale nicméně musím se zmínit taky o starých tradicích v renesanci a v baroku, kdy celé rodiny malovaly na obraze. Nebylo to nikdy něco nenormálního, protože umělecké dílo bylo vždycky viděno jako rezultát a v podstatě v tom momentě, jak už bylo prodané nebo někde vyselo, někde v kostele, tak už ten malíř byl anonymní. Tam prostě už se nikdo neptal, kdo to namaloval. Řekl se jenom, to byl Pierpolo, anebo to byl Guido Reni, anebo to pocházelo z té dílny, ale stávalo se často, že na tom celý tým maloval, třeba jako u Rubense. No, čili naše idea byla taková vlastně ne tak scestná, a tím, že jsme se otočili proti individualismu, obrátili proti, tak v podstatě naše skupina byla velice avantgardní. Malovali jsme věci na veřejnosti, na plakátových stěnách. Já tady bohužel nemám víc příkladů. Ale byli jsme v New Yorku, v Paříži, byli jsme hned pozvaní na Biennale, stali jsme se v podstatě světoznámí. A jako v té době vůbec všechny umělecké směry najednou měly otevřeny všechny dveře a umělecký trh se rozjel na úžasnou rychlostí a v té době byla ekonomie taky dobrá, takže se kupovali hodně obrazy. Dalo se mluvit o kariérách, které se staly ze dne na den, což se dnes už nedá říct. A to bylo právě podmíněno takovým příznivým duchem té doby, takzvaná léta 80. Můžeme dál? Tohle jsme udělali v New Yorku v jedné velice důležité výstavě na Times Square Show. A to je jeden z příkladů toho společného obrazu. Vymalovali jsme celou místnost. Tady vidíte dokonce díra ve zdi.
třídimenzionálně prostě zakryli tady tou pusou. Bylo to na 42. ulici, hned vedle Times Square Show. No, udělali jsme tam takovou vesnickou idylku, kde je z kostela udělaný McDonald's. Dále. Tady je pohledového ateliéru, jak vypadaly moje obrazy. Jak vidíte, politický duch se ztratil z jednoho dne na druhý a já jsem začal malovat všecko možné. V té době, musím říct, jsem taky hodně kreslil, jako doposlovat až do dnes. A kresba, to musím říct, ta byla vlastně nejpozitivnější faktor při tvorbě těchto obrazů, protože jsou to obrazy z fantazie a ne podle nějakých předloh z fotografie nebo z jiných pramenů nebo malování podle modelu. Je to všechno stylizovaná malba, která je hodně barevná a veselá a stylizovaná. Malovali jsme v podstatě takhle separátně, nejenom my tři, nýbrž v té době i naši kolegové od druhých skupin v Německu, různý provokativní obrazy, ale skupina Normal a já konkrétně jsem byl radikální v tom, že moje obrazy se dotýkaly i přírodních mytologií a dostali takový pohádkový charakter trošku. Střídal jsem styly v té době, kubismus a folklor splynulo někdy, anebo indiánské malby, splynulo v jednu věc, v jeden obraz a dekorativní elementy měly byly cizí. Důležitá byla ta energie v těch obrazech. A dneska, když se podívám na některé z těchto obrazů, které většinou už nemám, protože byly rozprodané ve výstavách, tak vidím, že byly nabity poměrně dobrou energií. Většinou měly velké formáty, což bylo z jednoho důvodu dobrý. Že působily jako plakáty a jak známe proporci člověka, když je konfrontovaný s obrazem, který je větší než on sám, tak takový dílo má dobrou dispozici v působení. Určitě lepší než nějaký komorní malby, já nevím, holandských starých mistrů, které byly v podstatě hodně malý. A nicméně, nebylo nám cizí malovat velké obrazy i středních formátů, ale hlavně byly ty obrazy přece jenom velké, to bylo všechno kolem 2 metrů, i víc. Ale já jsem si nejvíc oblíbil klasické formáty, které byly tak kolem 150 na 200, anebo 130 na 150. A jak říkám, malé obrazy v té době to vůbec neexistovalo. Dále. Tenhle obraz avantgardista, snažící se pasovat do šuple. Je to obraz hrdiny, umělce, který ve vesmíru opravdu klečí doslova v šupleti, ale nepasuje tam. Tím je řečeno jedno, že neexistuje kategorie, existují kategorie, které zařazují umělce do různých šuplat, ale když je někdo opravdu velký umělec, tak do šuplete nepasuje. Čili to je trošku něco pro historiky umění, tento obraz. Dneska se nachází v muzeu Groningen v Holandsku. Všimněte si toho zapadajícího slunce a ve stínu láhve stojí skupinka kritiků, taková surrealistická skupinka a poukazuje na našeho hrdinu tady a pod ním je kosmos.
Je to obraz, který je o něco větší než tady ten formát. To znamená 2 metry, asi na 1,80 m. Dále? Tady je jeden z kubistických obrazů, tak je asi ve skutečnosti trošku větší. Je to takový zoufalý páreček. Nazývá se ten obraz Neděle, neděle. Zonták, zonták. A číší z tohoto obrazu melancholie, víkendová melancholie průměrných občanů, kteří mají v hlavě své bydlení a své auto. Tohle štěká prst. Ten obraz se nachází dneska v Holandsku taky, kde je hodně obrazů soukromých sbírka, ale tohle je v muzeu Boijmans van Beuningen v Rotterdamu, kteří mají mimochodem krásnou sbírku surrealismu a starých mistrů. Mají hodně Dalího a René Magritte a De Quirica. Dále. Tady je obraz voják odpočívající na hřbitově. Je to vzpomínka na moji vojenskou službu. Nechal jsem tehdy udělat fotografii, rodiče mě vyfotografovali, když jsem byl ještě v Čechách, ve vojenské uniformě. A já jsem si přál, aby to bylo na hřbitově, protože jsem byl toho přesvědčený, že voják patří vlastně na hřbitov. Je to kubistický obraz. Dále. Tady je úplně jiný styl, takže já jsem ty styly střídal od obrazu k obrazu. To je takovým mangogovským způsobem. Namalovaný je to ještě větší než ta promítaná, než ten promítaný formát. Je to smrt ekologisty. Jak vidíte, je to hodně vypravěčský obraz. V jeho klobouku hnízdí už ptáci. Tady běží ježek. A červy rozežírají zbytky jeho těla. Je to jeden z obrazů Memento Mori, to znamená myslete na smrt. Barokní idea, ale hol v moderní době. Že i ekologisti a ochránci přírody jednoho dne zemřou. Dále. Tohle je lidská fabrika, nebo továrna na lidi. Z 82. roku. Je to trošku chronologicky, tak si uvědomte, že ty obrazy jsou dneska asi tak 25 let starý. Jak vidíte, je to úplně jiný způsob myšlení a malování, jak se maluje dneska. Ale nicméně, já jsem v tomto ohledu byl poměrně outsider, to musím říct. Moji kolegové nebo v Německu malovali hodně expresivně, hodně neurčitě, tohle je taková spíš ilustrativní forma, která se mě tehda líbila, která mě nejvíc pasovala. Roboti stojí na běžícím pásku a vyrábí každý svůj díl člověka. Dále. Tristan. To je plačící, hořce plačící osoba na dálnici. Ačkoliv je lednička plná, tato osoba je plná smutku.
dát. Zabýval jsem se hodně perspektivou. Tohle je pracovnice z řetězového restaurantu Kentucky Fried Chicken. Ve svém žalu. Je to takový Albtraum. Zlý sen. Ten formát je poměrně, no, určitě dvakrát tak velký, než tohle plátno. To znamená asi 2 metry 60 na 2 metry. Čili ta perspektiva tam opravdu působí, jak ty kuřata do nekonečna prostě přicházejí a přilítávají do kuchyně s těma plátkama mrkvek. Dál. Zůstaňme u gastronomie. Tady je reklama televizní, která se nazývá Crispy Smile. A je to kuřecí reklama, která deprimuje velice tuto dámu, která je v potřebu. A pláče. Protože neví, jak zhubnout. Dále. Teď přicházíme k době, kdy nastal veliký zvrat v mojem malování, protože klasicky. Protože tam jsem viděl, že se můžu zase ještě něco naučit. Viděl jsem vlastně v tomto obratu takovou možnou stezku, kterou bych se mohl ubírat. Dále. Jak vidíte, moje tytavé štětce se úplně uhladily. Tenhle jsem byt v New Yorku. Byl tam vystaven v jedné důležité výstavě u Roberta Millera. A byly tam hodně portréty a krajiny malované tímto způsobem. Tohle je Athéna, teda bohyně Athéna, hladící svou sou. Je to výraz, je to symbol moudrosti. V podstatě jsem se v té malbě přiblížil trošku ke 20. létům 20. století, ke stylu, který se tehdy pěstoval, nazývající se nová věcnost. Dále. Tady je citát. V Národní galerii v Praze existuje obraz Picassa, který mě inspiroval k této malbě. Já jsem ho volně okopíroval, ale jak říkám, není to ani kopie, spíš taková volná interpretace. Když jsem připojil moje atributy, je to název pod ten obraz dneska má název Moderní žena. Dále. Přišla řada mnoho aktů a takových smyslných i humoristických obrazů. Tohle je studentka archeologie. Začalo mě v té době zajímat světlo, protože v Itálii se dalo dobře dal se tento fenomén studovat, nejenom na podkladě věcí, které jsou v muzeu, nýbrž by světlo v Itálii je výborný na malování, proto tam měli vždycky dobrý malíře. A v té době jsem taky v Itálii žil, bydlel jsem v Římě, kde jsem jednoho dne měl výstavu skupinou a rozhodl jsem se tam zůstat. Bylo to šťastné rozhodnutí, protože jsem se zbavil konečně těch chmur severu a začal jsem hodně kreslit, chodit po muzeích a z mojeho jednoměsíčního pobytu se vyvinuli najednou 2 roky a stal jsem se umělcem mediteránským. Dále? Tady máte takový motiv, který je spíš z dneška, ale je to v tomto duchu mediteránské malby nebo mediteránské téma s tím středomořským světlem
Antika a Melouny. Dále. Tady máme Amora, který zapaluje peníze, čili láska je proti pozemským, proti pozemské marnosti, aby se to správně vyjádřil. Jak vidíte, perspektiva mě byla hrozně důležitá, čili i přesto, že takový suže má v sobě něco z neoklasicismu nebo z baroka, přesto jsem se snažil udělat ten prostor v obrazu moderní. Vypadá to, jako by to byly kachlíky, nebo nějaká koupelna iracionální, a ten Amor, ten tam sedí a to světlo z té louče ho ozařuje, což je vyloženě manieristický motiv. Ale proporce, jak vidíte, mě tak nezajímaly, je to namalovaný tak hodně volně, čili jsem maloval prostě takovým způsobem, že to nebylo nějak přísně anatomický. Dále. Přibyly k tomu samozřejmě motivy moderní, které jsem tehdy vyvíjel v Itálii. Byly to kupříkladu zahalená auta jako sakrament, měly připomínat svátost oltářní, která je vidět jedině v kostelech. A chtěl jsem těmito tématy dát najevo, co je dneska sakrální motiv. Samozřejmě dalo by se říct, že to je vlaskavický obraz. Ale nicméně, to byla právě cesta, kterou jsem se ubíral. A snažil jsem se vynalézat moderní ikony. Mnoho Italů ještě dnes se dívá s nevolí na takovéhle obrazy, protože každý z nich má auto a rád v něm jezdí. Ale nicméně, je to hodně takový italský obraz s tím zlatem, který je tam jako kříž. Jmenuje se to krucifix. Dále. Tady je takový adventní auto už v nebi. Sen každého z nás, kdo hledá parkoviště. Dále. Přibyly v mojem malování hodně krajiny, které měly takový mystický charakter. Jak vidíte, teď se to vzdálilo hodně od toho politického umění a od toho punku. Já jsem v podstatě obrátil kopii úplně jiným směrem a odvrátil jsem se od veškeré agresivní malby spíš k takové uhlazené metafyzické malbě, která měla obsahy velice míru milovné a poetické. V tomto obrazu vidíte pohozené jablko na okraji cesty. A kouknu to jablko. Dále. Zase tady byly obrazy, které byly inspirovaný tím manieristickým světlem starých mistrů. Tady vidíte obraz Vanitas, to znamená mysli na smrt, kde ta lebka, ta architektonická lebka, tlačí na to ovoce a ničí ho. Později jsem se stále v různých formách vracel k těmto tématům, protože je považuji za něco, co v podstatě z umění by nikdy nemělo zmizet, protože smrt je přece jenom
faktor, který můžeme spozorovat v dennodenním životě. Čili všechno je marnost. Dále? Tady je žena, která uklízí ve svém bytě. Dále? Tady je den a noc. Jak jste si mohli všimnout, hodně obrazů je takových surrealistických, kde se zabývám těma obrazama, které mají víc významů, že je to zároveň krajina, zároveň je to portrét dvou lidí a zároveň je to, má to svůj obsah metafyzický. Tady v tomto případě je to noc, která drží v ruce ten den. To je obraz, který je teda o mnoho větší, ale už je z pozdější doby. To už je v podstatě asi 7 let starý obraz. No je to něco takového jako yin a yang, prostě ty dva principy mužské a ženské. Dále. Tady je taková pastorální situace krála. Na tyrolské louce. Já jsem tam taky žil v Tyrolsku. Alpa. Tam je taky louka. Ten obraz je asi tak jedna ku jedna. Ale? Tohle je takový moderní statement urbanistický, městský, kdy automobily a ten provoz převezmou vládu v našem životě. Přijde pár takových romantických sužetů, jsou to zase takový surreální obrazy. To je alpská krajina z mnichy, ale zároveň je to je to hlava složená z růží. Tak. Tohle je hráškový úsměv, se jmenuje ten obraz. Tady dneska v San Francisco. Jeden z takových těch subtilně malovaných surreálních obrazů. A tady je portrét Boha. Vidíte, tam je skupinka sedící na penězi. To je velice etický obraz, samozřejmě. Ti chtějí se přiblížit k Bohu, ale nemůžou, protože se chtějí do propasti. Jenom ty andělské bytosti letí směrem k fantomu stvořitele. Dále. Teď jsme zase u surreálních vynálezů. Maloval jsem často mutanty, což byly taková genetická stvoření z mnoha zvířat, což dnešní genetika už se snaží dělat. Ale jsou to takový monstra, který prostě matka a dítě se prochází v podzimním lese. Musím říct, že jsem tento obraz vůbec nemaloval, jenom ty zvířata, protože ten obraz jsem koupil u vedešníka, ten podzimní obraz. A namaloval jsem tam do toho tu scénu těchto dvou zvířat. A pak jsem to prostě dělal do takového pořádku malířského, že by to člověku ani nenapadlo, že to je koláž.
Čili je to ten druh malby, který se nazýval found objects. Nalezené malby přemalovávaný umělcem a pak vydávaný jako za jeho vlastní. Dále. Tady je taky taková alegorická bytost, která takový monstr, který žere odpadky a produkuje peníze. To je taky ve sbírce Rotterdamu v Holandsku. Dále. Přijdou takové motorky různý. Tohle se nazývá jízda zemí zla. Tam dole vidíte Monument Valley v Arizoně. A jede tam takový surrealistický Harley Davidson s mnoha symbolama amerického amerického života s elektrickým křeslem a mučeným mozkem. A whisky Jack Daniels je tam ta pohoná hmota této zvláštní motorky. Přičemž smrt září, vrhá světlo napředu a sexualita je tam daná jako konstrukce celé té motorky do vztahu s ostatními atributy. A to vše je malovaný na zlatém podkladě. Já jsem začal malovat hodně na zlatém podkladě, protože ta technika se mi velice zalíbila od starých mistrů. Ale nicméně maloval jsem na tyto podklady moje vlastní témata, které často byly ikonograficky skoro stupidně naivní. Jak vidíte, takovýhle pneumatika, takovýhle kola, tam by se prostě technický inženýr vlastně tomu jenom mohl smát. A nicméně to na obraze musí fungovat. Dále. Tento obraz se nazývá rychle rostoucí vývoj. Evropské společenství. Je to ráj na zemi, který čeká i Českou republiku. Nalevo jsou nákladňáky s kravskými fleky. Lidstvo se shromažďuje na této pyramidě sílů, je to jako taková majská pyramida, s budovama z mléčných sklenic. Jak říkal pravotec Čech, země mléka strdí. Vidíte, co tam všechno je.
mezi nákladňáky plný medicamentů. Zkrátka, jak říkal George Orwell, Brave New World, překrásný nový svět. Jsme právě měli. Tady je supermarket. Dole je parkoviště. A k tomu supermarketu se musí lidi probojovat s horolezeckým náčiním. To jsem namaloval na Islandě. Tady je jeden starší obraz, který je zajímavý v tom smyslu, že ještě byl malovaný za, no asi v 86. ještě těsně předtím, než přišel Michal Gorbačov. A bylo to znázornění světa nebo dvou velmocí v podobě dvou vesniček, které jsou prostě, které oddělují jenom jeden rybník. A spoje je jenom velice malinká, tenká lávka. A jak vidíte, New York, tam ještě stojí World Trade Center, což už dneska nemáme. A je tam malinký bar a motel a jedno autíčko. A nalevo je ta Moskva. Je to taková idylka. Tohle je novější obraz, to se nazývá zvonění k modlitbě. Je to ten okamžik, kdy v 7 hodin začnou zprávy a lidstvo se začíná shromažďovat a usedávat do fotelu a otevírá své piva a dívá se na zprávy z celého světa a na večerní program. Já se snažím vůbec často dělat obrazy, ve kterých tematizuju vynálezy technologie, jako jsou telefony, televize, anebo automobily, anebo počítače. Ale to jsou hodně moje vidiny, kterých chci dát prostě vyjádřit, co se ve světě děje. A malba, já si myslím, že malba v tomto ohledu je velice dobrý transportní prostředek, ve které se to dá s fantazií a s technikou dobře vyjádřit. A to vám nemusím vykládat, protože všichni jste budoucí umělci a určitě se takovýhlema věcma také zabývá. Dále. Tady máme zase jedno takový zátiší. Tady je zase takový obraz, který je poměrně současný, co se nazývá Mlčení jahňátek. Tak. Marcel Duchamp, otec dadaismu, je tady znázorněn jako clown se svými objekty, které deklaroval jako umělecké díla, ale jsou to objekty z běžného dne, které tehdy deklaroval ve 20. letech jako umělecká díla. Samozřejmě tento čin měl za následek velkou řetězovou reakci v uměleckém světě, protože
On byl ten, který deklaroval objekty z obchodního domu jako umělecká díla. Můžeme říct, že 20. století je velice chaotické století, a nicméně Marcel Duchamp přispěl k tomu, že se umění velice vzdálilo od tradice a udělalo nad tradicí velký otazník, protože si dovedete představit, když se deklaruje jakýkoliv denní objekt ze supermarketu jako umělecké dílo, tak umění v podstatě potom zmizí, což se stalo. Dneska je velký problém vlastně co dělat, protože kdo umí deklarovat něco jako umění, tak je mu to povoleno bez jakýchkoliv zamítnutí od veřejnosti. Stalo se taky, že veřejnost ztratila zájem na umění, což je velice kritická situace, protože my bychom si samozřejmě přáli, aby umění se těšilo velké pozornosti okolního světa, jako to bylo dřív. Ale neděje se to takto, protože technologie je na pochodu převzít veškeré prostě řídit naše fantazie a komputery převzaly vlastně i lidskou práci. A umění se stalo svým způsobem jakoby bezdůvodné. Tohle jsou všechno věci, které mě tak procházejí hlavou, když maluju. Tak proto tyto témata, abyste tomu nerozuměli špatně. Dále. Sněžené plody. Samozřejmě je to svým způsobem melancholický obraz, protože plody by měly být někde v útulné chaloupce, ale tady jsou venku, vystaveny mrazu a zasněžené. Je to taková moderní metafyzika. Dále. Jsou přírodní živly znázorněny. Dále. Tohle je vůbec jeden z mojich posledních obrazů. A jak vidíte, to téma je vyloženě jakoby ze starých časů. Protože malovat jednoduše kytky ve váze to už tady opravdu dlouho nebylo. A mělo by se říct, že avantgardisti považovali takováto témata jako naprosto maloměšťáckou záležitost. Ale já jsem byl překvapen, jak mě tato činnost fascinovala, protože malovat takovýhle zátiší je opravdu radost. Je to na zlatém podkladě a během těch 3 týdnů, kdy jsem ten obraz maloval, který je o něco menší než tady ta promítaná, než ten promítaný diák, tak před mýma očima se zátiší rozpadalo a na konci vypadalo opravdu jako bohouškej koště. Ale na obraze, který jsem teď někdy dokončil, ty plody a podzimní větve byly čím dál tím krásnější. A nakonec to je to, co z té kytky vlastně zůstalo jako svědek svého předešlého bytí. Tady máme zase ten příklad alegorie, které zabývaly hodně holandské staré malíře. A já si myslím, že
že by umělci neměli se vůbec letat žádných témat, i když jsou sebepitomnější jako kupříkladu ty vláze. No ale nicméně, to je můj okrajový komentář k tomuto obrazu. Dále. Tady přicházíme k sochám. Já myslím, že tady jsou taky nějaký sochaři. Já jsem v polovině 70. let taky dělal keramiku, byly to dámské boty, ale pak jsem úplně zapomněl, že jsem se touto technikou zabýval. A před asi 7 lety jsem dostal úžasnou chuť dělat sochy a dal jsem se na keramiku zase. Dělal jsem je v Holandsku a začal jsem modelovat a vyrobil jsem řadu soch, můžeme jít dál, které prostě podobně jako moje obrazy měly původ v kresbě. Ale nesnažil jsem se ilustrovat třídimenzionálně, no, převádět moje obrazy do třídimenzionálního prostoru. Čili tyhle sochy jsou autentický. Tohle by mohlo být trošku zvětšený. Ta socha je asi metr 10. A je to, nazývá se divočina. Jsou tam sedí tam indiáni kolem ohně. No, rostou ty houby z ženského podplatku a dole jsou bizoni, takovým skalnatým. Prostředí. Dále? Tady máme růži. Dále? Monument. Na dálnici. Dále. Tady je takový motiv, jako byl ten obraz, co jsme viděli před chvílí. Zasněžené plody s rampouchama. Problém je s keramikou, že musí se na to dělat dobrý boxy. To vypadá krásně, samozřejmě ty povrchy a tak, ale musí se k tomu vyvinout taky ten obal, protože svým způsobem taková jedna druh keramiky je choulostivý. Ale hol, to patří k věci. Je to spíš takový podestový umění, než na venek. Tak. Jestli někdo chtěl narodit, to nevyšlo. To je vejce, který je asi metrový, 60 cm. Ty sochy jsou duté, oni musí mít vzdušný prostor v sobě, aby explodovali při vypalování, což se děje asi při 12 stupních. Mají glazury, které se ještě jednou potom musí vypalovat někdy dvakrát. Čili jsou to poměrně komplikované díla. Dále. A tady je skulptura, která je větší. Dneska je asi 3 metry vysoká a je dělaná z několika dílů, které cylindrovitě do sebe pasují. Tohle jsou jednotlivých 6 nohou. Pak přijde taková sukňice těch elefantů, těch slonů, který jako nesou v podstatě tu krajinu na svých zádech. Skalnatá krajina s takovou asijskou pagodou. Já jsem tam byl v Burmě a v Thajsku. Tam mě to velice zaujalo, co tam vytvořili za úžasné chrámy. A nakonec se ta stupa, to je špička toho chrámu,
A dneska jsem k tomu přidělal asi před 2 lety ještě vodopád, který má asi 70 cm, čili vysoká je dneska asi tak 3,20 vysoká. A jmenuje se Top of the World. To znamená špička světa nebo vrchol světa. Je to taková alegorie naší země. Dále. Jsou tam taky objekty, které mají kulturně politický obsah. Tato skulptura se jmenuje Svět sportu. Samozřejmě vpadne do oka, že jsou tam reklamy na to podestu toho fotbalového hřiště. A mě tento obsah zaujal tím, jakou pozici má vlastně taková zdravá věc, jako je sport v naší společnosti. V podstatě sport je taková oblíbená populární fenomén v naší společnosti, kdy lidé se dívají rádi na sport, ale v televizi, ale přitom vůbec nic nedělají. A přesto si myslí, že jsou velice sportovní. Nicméně zajímavé je, že sport je dneska víc než kultura sponzorovanýma velkýma firmama. Protože firmy, které dneska mají peníze, mají samozřejmě zájmy komerční. A chtějí docílit co nejvyšší pozornost lidí, kteří sport sledují, aby kupovali jejich produkty. Tady jsme konfrontovaní se skutečností naší kultury. Nechci říkat západní kultury, protože tady už to běží taky. Ale kultura, co to všechno znamená, to je něco, čím se vlastně musíme teď zabývat, protože doba se velice změnila rapidně a tempo se stále zrychluje. A samozřejmě vyvstává stále jedna tatáž důležitá otázka, jaký dělat umění pro budoucnost. Tak tohle to byl, já jsem se vám tady snažil nastínit takovou chronologickou přehlídkou mojich obrazů, čím jsem se vším zabýval v minulosti. A doufám, že jsem to udělal dost zřetelně. Nicméně můžeme udělat takovou pauzu teď. A když budete chtít, můžeme se ještě pobavit. Já nevím, kolik je hodin, kolik nám to vzalo. Ta celá přehlídka. Druhé. No tak to akorát. Bylo to hodně dlouhý, jako 1,5 hodiny, to je dost. Bylo to hodně obrazu, ale já doufám, že jste stačili dekódovat ty obrazy. Protože některý byli, no nicméně. Uděláme teď pauzu a když chcete, tak můžeme otevřeme okna, ať se pustí trošku. Máte někdo dotaz nějaký? Dotaz. Jak ty obrazy z těch druhé poloviny, Prosím? Ty? Ty obrazy z těch druhé poloviny, jako ty tvorby, ano. Jak to bylo vnímání? No, já jsem vám naznačil jako ty hladký, jo? Takový hodně hladký. No já jsem vám naznačil, že umělecká scéna se zabývá pokrokem ve smyslu, musí být stále nějaká novost v umění. A tahle novost je všecko možný v dnešním slova smyslu, co je politický, co je estetický, co je punkový, všecko je to estetický, ale může to být negativní a pozitivní estetika. A tato hladká
Malba samozřejmě v očích mnoha příslušníků této umělecké scény je viděna hodně jako anachronistická, to znamená naprosto nemoderní. Já tím jenom chci dát najevo svým způsobem zaprvé nesouhlas s tím, co se v umění děje, protože vidím, že ve 20. století se sice mnoho avantgard od A až do Z vyřádilo ve smyslu jako rozšiřování toho uměleckého pojmu, jako co všechno může být umění, ve smyslu právě Marcela Duchampa, že se může deklarovat jako umění všecko a všecko je umění od performance přes fotografii, sochařství, abstrakce, všecko. Vlastně to 20. století je plný různých nejenom izmů, nýbrž i těch jak bych to řekl, těch směrů, které se tradovaly jako dál, jo? Že se jelo v tomto smyslu dál až do detailů, třeba monokromní malba takzvaná, která existovala, už byla založena Malevičem v roce 1915. Přesto najdeme ještě 10 jiných druhů monochromní malby, jako abstraktní, úplně naprosto neškodný malby, která už hraničí s natěračstvím plátna. A je to deklarovaný jako velice vážný umění, což je v mých očích už svým způsobem dekadence. Jo? Tak proto moje pozice je taková trošku zvláštní. Prostě já se přikláním spíš k tradici. A samozřejmě jsem se tam katapultoval do úplně jisté pozice outsidera. Jo. A že to je takový vypravěčský jako. Proč to tak je? Dobrá otázka. No, možná, že to je moje osobní záliba, dělat obraz hodně takový narrativní, jako vypravěčský. Samozřejmě mohly by být některé obrazy víc redukovaný, že by tam bylo třeba, že by všechny detaily zmizly, což jsem taky dělal, že tam nebyly žádný témata, které by rušily to hlavní téma. Ale já to považuji za trošku za ochuzení, protože právě v minulosti mě fascinovaly ty obrazy třeba, dejme tomu, holandských starých malířů, kteří byli velice žánroví a narrativní, protože to byly svědkové tehdejší doby dneska. Jo? Když se na ně dneska podíváme, tak vidíme, co měli lidi za šaty, co měli za předměty, jaký měli domy, jaký měli zvyky a vůbec, jaký měli ideový hodnoty. Čili ty obrazy, to je takový zvláštní médium, že jsou něco vyššího než úplně normální umělecký díla, že se můžou podobat skoro v tomto smyslu třeba románům, jo? Anebo filmům. Když se podíváte na film od Felliniho, ku příkladu, tak je to takový dvouhodinový vyprávění nějakého děje. A toto vyprávění nám dá dohromady takový jeden obraz vlastně něčeho. Jako nějaký takový okno do světa. No a tyto obrazy jsou v tradičním slova smyslu udělaný taky tak, jako by to bylo nějaký okno do světa. To je přesně to, co avantgarda chtěla naprosto smést z povrchu zemského. Teď se zmíním o Picassovi, ku příkladu, který byli v podstatě avantgardní proto, protože chtěli to 19. století jako otočením jedné stránky v knížce úplně opustit. No. A 19. století, jak vidíte, to byl nějaký takový akademismus tehdejší, prostě znázorňování reality akurátním způsobem, skoro fotorealistickým, anebo k tomu přibližným formálním
formálním řešením, že dneska, když se s odstupem 100 let podíváme na tohle umění, tak je nám ku podivu zase sympatický a velice blízký, anebo fascinuje. Já nevím, jestli je to u vás taky tak, jo? Že když se podíváte na nějaký dílo, který už je starší než 100 let, takže najednou to začíná zase k člověku hovořit. Ale to je právě otázka osobní záliby, jo? Protože třeba někdo, kdo vůbec v Americe nežil nebo v New Yorku nežil jako já, může si říct, no teda ty abstraktní obrazy, to je senzace, já se do toho dám, jo. No a dá se do toho klidně, jo, ale prostě nebude vidět, nebude vidět ani znát, že prostě dělá něco úplně tautologického, co už tisíc lidí předtím už odemlelo. A opravdu ty stohy těch abstraktních obrazů jsou nesmírný, jo. Prostě jsou ještě depozitáře umělců, kteří dneska žijou a nevědí prostě, co s tím, jo. Protože názory v každé době se mění a není vůbec žádná záruka, že něco má nějaký trvání. Já taky nemůžu si představit, že by náhle tohle umění bylo všeplatné, protože třeba se nikomu už nechce malovat, jo. Třeba jsou lidi, kteří si radši sednou před počítač a udělají tam úplně hladký obraz, kde už žádný tahy štětcem nejsou vidět a vytisknou to na papír a řeknou, no, tak tohle je umění. Jak to dělá dneska moderní reklamní grafika nebo prostě technologie, se zdá, jako by byla všemocná, jo. Ale já mám ten dojem, že malba, no, jsem o tom přesvědčený, je něco, co je, ačkoliv je to takový konzervativní médium, nebo sochy taky, samozřejmě, že tyto díla jsou na světě proto, aby vzdorovaly času. Tak když se podíváte na čas, který tady máme k dispozici, tak vidíte, že technologie ten čas velice urychluje. Ať jsou to automobily nebo telefony, a nebo počítače, co provedli během 20 let, je poměrně neuvěřitelný. Protože třeba ještě dřív se nám o tom nezdálo, že se může telefonovat někde z lesa prostě až do Nového Zélandu a člověk má jako dojem, že je úžasně dosažitelný. Ale když žijete s takovým telefonem, tak zjistíte vlastně, že vůbec nemáte kontakt k lidem a že jenom telefonujete. Čili i v tomto smyslu je každý lidský vynález svým způsobem nakonec taková iluze. Ať je to automobil, který zůstane stát najednou na dálnici pět hodin prostě ve frontě a nic se nehejbe. Najednou automobil, který dokáže jet 200 km za hodinu, nemůže vůbec nikam jet, jo? Nalevo, napravo, nikam, najednou to stojí, no. Čili možná, že to je takový trošku taková pesimistická vidina světa, ale já se právě tím zabývám, protože co dneska dostáváme ze všech stran nabídnuté, to je opravdu velká skála, jo. Ale v podstatě se jedná tady v našem světě, do kterého teď přicházíme, takováhle mladá republika, tak to není nic jiného, než vstup do světa, které je podřízené diktatuře hospodářství. No, čili, co je profitábl, co je profitní, co vynáší profity, to je dobrý. Teď jsem se trošku vzdálil od toho téma malby, ale nicméně jsem se snažil vám odpovědět na tuhle tu otázku, jako jak jsou přijímaný takovýhle malby. To já v podstatě nemůžu vědět, já na každý pád to prodávám, jo. Čili tady je určitě nějaký okruh sběratelů, kteří tyto malby si oblíbili nebo je kupujou, že obrazy jsou právoplatné. My máme vždycky tu svobodu dělat jakýkoliv obraz si zamaníme. Ale já si myslím, že styl a obsah, že to bude velmi důležitý pro budoucnost, protože ty obsahy se konceptuálním a abstraktním uměním z té
z té plochy výtvarného umění hodně ztratili. I fotografie v podstatě splošnila velice ten význam umění, protože my máme fotografii na každém kroku. Jak se máme rozhodnout teď pro fotografické dílo, které je veliké mistrovské dílo? To se nedá docela říct. Já bych se vás rád na to zeptal. Takže jak mluvíte o těch obsazích, a ukazoval jste nám ty diapozitivy, které byly chronologicky seřazeny. Bylo a nebylo to chronologicky, ale trošku to bylo. Ale z hlediska těch obsahů, to máte ten politický obsah na začátku, máte tam ty kritické komentáře společnosti, a nakonec jste nám ukazoval poslední věci, třeba ta kytice, velká, kterou jste dokončil, kde tyto obsahy nejsou. Ty obsahy jsou tam, aspoň jak já to čtu, je čistě výtvarný. A vy pracujete tam výherně s těma prostředkama, kterýma jste pracoval na začátku, to znamená s prostředkama, které se nebojí používat ten dekorativní jazyk. Tak jsem se vás chtěl zeptat tady na používání tady těch dekorativních prvků. Jestli v tom je nějaká ironie, nebo jestli tam byla někdy nějaká ironie. A potom speciální otázka by byla na používání zlaté barvy. Jste říkal, že se vám to zalíbilo u těch starých mistrů, ale jaký vy k tomu máte vztah a jak to používáte? No tak ty zlaté barvy, to je opravdu plátkový zlato, který jsem pokládal na plochy obrazu, které byly předtím podložený oranžovou barvou. Tak se to dělávalo dřív na deskách, ale já to dělám na plátně. A mně se líbí zlato kvůli tomu, protože to je barva velice krásná, je to žlutá barva, je to jako světlo. A zároveň je to něco vznešeného. Má to samozřejmě nevýhodu, že se na to musí malovat à la prima, to znamená, nemůžete měnit na obrazu něco. Je to koncept, který třeba, když malujete toho záčiši, tak se opravdu musí táhnout ta linka té větve, jo, a do ní malovat, ale ne přes tu hranici. Jo. Čili má to své nevýhody a má to svou takovou akurátnost, která by mohla člověku připadat tak trošku jako stůhlá. Ale to je... Já si myslím, že právě malířství produkuje díla, který jakoby nechali skamenit nějakou situaci na plátně, prostě, který tam zůstane stát. A tak se to stalo už dílama, které jsou i tisíce let starý, ať jsou to keramiky, nebo prehistorická díla v jeskyní, nebo olejomalby, které jsou dneska 2000 let starý, což je úžasný, že tato technologie byla schopná přetrvat prostě tisíce let. A jsou olejomalby na sarkofágách řecké, které jsou klidně 12 let starý, tempery a všecko. A jenom po zrestaurování se zjistí, že jsou úplně perfektní, ty pigmenty se vůbec nezměnily, jo? Nebo kámen, to je ještě technika, která ještě víc zdoluje času. A přesto máme dneska díla, které už jsou starodávní a ještě furt tady existují. Já jsem viděl teď takové vysílání o digitální technologii, který mě vyloženě zarazilo. Byl to takový kritický film vůči digitální technologii, který tam říká jednu věc o CDčkách a vůbec o těch technických vymeženostech, který se den ze dne perfektně množí, ale v podstatě tam ti vědci, kteří vynalezli digitální technologii v Kalifornii, říkají a varují prostě týhle z tím bezmezný víře v digitalitu, protože říkají, že tyto věci nemají vůbec žádný trvání, že ty archivy, které budeme muset dělat, kde se shromažují digitální informace, že ty budou propadat čím dál tím větším zkázám a jsou tam houby, které přepadnou ty CDčka a prostě je to vystavené zrovna tak těm ničivým působí, jako třeba byly filmové materiály, nebo právě olejomalby, jo? Ale, anebo kniha, ku příkladu. Tam říkal ten jeden profesor, prostě
že ačkoliv vynalezl digitální část těch digitálních systémů, že se teď najednou přiklání zase ke knize, protože taková kniha i po katastrofě stále se dá číst a i když je jako archeologický objekt vyhrabaná někde ze země, tak ještě po tisíce letech stále se dá využít ta kniha, jo? Což se o určitých digitálních produktech nedá říct, protože oni v podstatě propadají šíleně rozpadu a nejsou vůbec zřetelní. Jo? Že třeba když se udělá kopie nějakého záznamu na nějakou horší kvalitu, tak se může stát, že najednou ostrost zmizí. Jo? Jo? A nebo hudba nemá najednou tu ostrost, nemá to hloubky. Prostě to konzervování těchto myšlenek přes tyhle vyšší mediální technologie, že to vůbec není tak růžový, jak se lidem prostě prezentuje v komerčním světě. Já jsem se teda teď trošku rozpovídal o různých ještě jiných věcích, no. Ale já jsem tím chtěl jenom plédovat pro tuhle olejomalku, která vlastně i po několika staletech stále má svoje kvality, když je to dobře technicky, systematicky vystavený, taková malba. Jo. A vy jste se ptal ještě něco jiného? Já jsem ptal na to zlato, ten význam a na ty dekorativní, na ten dekorativní jazyk. Tak ten dekorativní myslíte v jakém smyslu? No, u těch vašich věcí je vidět, že vy na rozdíl, tak se vymezujete vůči jiným umělcům, no. Tak jste neměl nikdy obavy z toho, aby ty obrazy vypadaly krásně. Používali ve stejné barvy, aby prostě tam byl nějaký rytmus, který je dekorativní a tak dále. A to je u vás, myslím, od začátku až do těch posledních prací. No dobře, no tak jsem se vám snažil naznačit. Nic proti kráse, nebo jinak řečeno, krása nemůže nikdy škodit. Což vůbec není krédo avantgardy, protože avantgarda naopak se snažila krásu jako demystifikovat a snažila se prostě dělat velké otazníky nad všem. Což se v podstatě tý avantgardy taky hodně povedlo. Jinak by nemohly vzniknout tyhle estetiky, které byly jako punk, což já jsem sám praktikoval. A vůbec takový pojmy, jak se v New Yorku třeba vynořil pojem bad painting. A to byli prostě malíři, kteří malovali, opravdu neuměli vůbec malovat, jo. A tím, že jak to bylo blbě namalovaný, anebo jak to bylo prostě nemohoucně namalovaný, tím to burcovalo v podstatě, anebo provokovalo toho diváka k tomu, aby se zamyslel nad tím, nad významem umění vůbec, anebo nad významem toho dotyčného uměleckého díla. Čili právě tady máme tu velkou skálu těch různých směrů, které šly od tohoto takzvaného bad painting až po třeba well painted. Jak se říkalo třeba už obrazy mého kolegy Jana Knapa, yes, but it is very well painted. To je dobře udělané. No a pak jsou lidi, kterým se to hnusí, když je to dobře udělané, protože sami prostě buď to neumějí sami malovat, anebo chtějí vidět prostě nějakou destrukci, jo? Protože oni prostě mají destrukci rádi. To se nedá prostě vymítit ze světa, protože depresáků budeme mít vždycky dost. Děkuji za odpověď.